Inspiraci beru ve všem vlastně, co vidím, prostě podívám se na zem, vidím nějakou mozaiku, hned to můžu zahrnout do svého obrázku. Jsme na hradě Střekov, pořádám tu výstavu svých obrázků. Obrázky jsou malované akrylem především, je tam olej, tempery, tuš. Malování pro mě znamená hodně. Vyjádřím v tom své pocity, svoji náladu. Mohla bych povídat o každém obrázku, jak jsem ho namalovala, co vyznačuje a tak, ale nejkrásněji, nejlépe se mi mluví o tomhle. Má znázorňovat Baucis. Je to vlastně udělaný podle pověsti starých řeckých bají a pověstí, kde vlastně byl Baucis a Filemon, dva stařečci, kteří vypomohli bohům a ty na oplátku jim dopřáli to, že vlastně můžou umřít spolu a zařídili to tak, že když umírali ty stařečci, tak se oba dva proměnili ve stromy a když zafoukal vítr, tak vlastně ty větve se proplítaly a tím vlastně byly navždy spolu. Jsem nasraná. Namluvím obrázek a je mi hned fajn.